musíme si říct, jaké jsme měli možnosti. Historicky platilo, že si každý zaměstnanec platil měsíčně 1,1% své hrubé mzdy na nemocenské pojištění a potom měl placenou nemocenskou od prvního dne. Zhruba před 14 lety prošla významná změna, že vlastně první tři nemocenské nebyly placeny. To je nevýhoda. A za to všichni zaměstnanci dostali výhodu, že už nemuseli platit tu daň. Já myslím, že to je fér. A stalo se ale v minulém volebním období, že ta nevýhoda tři dny neplacené nemocenské byla zrušena. To znamená, platí se od prvního dne, ale současně zůstala ta výhoda, že se neplatí vůbec nic. Platí se z toho nemocenská, mateřská, otcovská, dlouhodobé ošetřování člena rodiny a ten systém je ztrátový. Takže my jsme měli dvě možnosti. Buď znovu zavedeme první tři dny nemocenské bez příjmu pro toho člověka, který onemocní a nebude platit pojištění, anebo částečně zvýšíme to pojištění, ne tolik, jak to bylo kdysi, tak, aby ten systém byl v rovnováze. Nakonec jsme se dohodli, že pro ty zaměstnance je lepší, protože každý z nás může onemocnit, aby měl příjem od prvního dne své nemoci a současně, aby si skoro dvakrát méně než kdysi platil toto nemocenské pojištění.